Jako snad jediný youtuber na české scéně umím japonsky a nedávno mě jeden z vás zaujal otázkou, jak vlastně Japonci hodnotí anime. Existuje něco jako japonský My Anime List a co považují tamnější uživatelé za nejkvalitnější kousky? Po nějakém výzkumu jsem dospěl bohužel k názoru, že neexistuje žádný podobně velký centralizovaný web, ale nejlepší vzorek jsem našel na žebřících webu Anikore. Na ty se dneska podíváme. Běžně teda úplně nemusím videa stylu jste líní číst, no tak já vám to přečtu. Ale no, tohle si zrovna moc lidí nepřečte. Navíc je to ideální příležitost porovnat vkus Japonců se zbytkem světa. Proto jsem ke každému anime také připsal, jaká má hodnocení na My Anime Listu a Anilistu. Ještě než začneme, dvě věci. Za prvé, v tomhle videu budou jenom seriály z Japonska a pouze pokud je hodnotilo alespoň 100 lidí. Snad oželíte, že jsem Gravity Falls odepřel jejich právoplatné místo 16. nejlepšího anime všech dob, na kterého dosadilo celých 18 lidí. Za druhé, pokusím se ke každému anime přidat i nějaké hodnocení a nástřel, co od něj čekat, ovšem asi 10 seriálů jsem neviděl, tak snad nebudu vypadat jako úplný ví bez života. Teda úplně možná ne, ale z části nejspíš jo. Každopádně nebudeme zdržovat, jdeme na seznam. Na 35. místě najdeme první sérii Made in Abyss. Temné, dobrodružné fantasy s lovecraftovským nádechem, které od prvních momentů nestydatě klame tělem. Kvůli roztomilým designům hrdinů byste čekali milé dobrodružství v neprozkoumané propasti, ke konci se ale nebudete divit, proč se jedné postavě přezdívá taťka Mengele. Made in Abyss si dodneška stále drží titul jediného anime, kdy jsem při sledování těch nejdrsnějších scén přemáhal nutkání odvracet se od obrazovky. Jako mnoho temných fantazí se nebojí do hloubky prozkoumat zvrácené kouty lidské psychiky. Jací šílenci musí být průkopníci ochotní jít dále než ostatní a kolik toho o našem světě vlastně ještě neznáme. Špičková animace a legendární soundtrack Kevina Penkina jsou jenom třešničkou na dortu téhle úžasné série. Dále tu máme předzvěst, co nás čeká ve zbytku seznamu. V Česku není fanouškovská základna série Fate vyloženě znát, proto jsem se do této franšízy nikdy zrovna dvakrát nehrnul. Nedokážete si ovšem představit, jak obrovský je fandom Fate v Japonsku. Zemi vycházejícího slunce z jakéhosi důvodu uchvátil příběh o střetu 7 magických pánů, 7 osobností historie nebo legend. Ať už to bylo vynikající animací studia Ufotable, představou souboje přesílených superschopností, a nebo tím, že z krále Artuše a Da Vinciho udělali top tier waifu. Prostě si nedovedete představit, kolik lidí v Japonsku Fate žere. Jen se mě proboha neptejte, v jakém pořadí tu sérii sledovat. Gigakovi to trvalo vysvětlit půl hodiny. Udělalo mi obrovskou radost, když jsem tohle anime našel na místě číslo 33. Mí dlouhodobí diváci budou moc dobře vědět, že Sora Yorimoto i Basho je moje nejoblíbenější anime všech dob. Taky mě už kdekdo proklínal, jak je moje doporučení tohoto kousku inspirovalo udělat v životě ty věci, které si vždycky přáli udělat. A to nehledně na to, jak moc se to odrazilo na jejich peněžence. Příběh o 4 holčinách, které se vydají splnit si sen na Antarktidu, prostě má tu správnou mladickou energii. Srší z něj chuť vydat se na cestu, jenom protože chceme v životě udělat něco vlastního. Je to anime tak plné emocí, až mi po 5 letech pořád soundtrack spouští PTSD. Jenom mi nedávejte za vinu, pokud se po jeho zhlédnutí sami neudržíte a budete chtít někam vyrazit. Jeden Japonec dokonce jenom kvůli tomuhle anime dojel až na samotný ledový kontinent. Pokud ovšem nemáte peníze na cestování, můžete alespoň ochutnat sladkosti z dálných krajů od sponzora dnešního videa. Sakurako oproti běžným krabicím s japonskými dobrotami vyniká tím, že opravdu berou tradiční japonské sladkosti, nejenom nějaké poky. Pracují s místními výrobci, aby zaručili kvalitu a že jen tak podobné jídlo neochutnáte. Nenakupujete taky žádného zajíce v pytli. Na webu mají vystavené přesně ty produkty, které později dostanete, a to včetně alergenů. Pokud hledáte dárek pro milovníka japonské kultury, poukaz na Sakurako je perfektní volba. Do 15. prosince můžete při nákupu použít kód HOLIDAYGIFT a ke všem objednávkám na 3 měsíce nebo déle obdržet i dárek. Tradiční japonský šátek furoshiki, speciální skleničky s horou Fuji, nebo dokonce kimono a k tomu všemu bonusové poukazy do budoucna až na $80.
Výhodnější už to nebude, tak mrkněte na odkaz v popisku a my jdeme dál. Na další příčce najdeme anime, které je na obou největších západních webech v top 10. V Japonsku i na západě se podobně vysoko umístil oblíbený parodický shonen Gintama, jehož humor stojí na znalosti mnoha dalších anime. Střílí si z Dragon Ballu, Naruta, One Piece a tak dále. Diváky si nakonec udržel i vlastní příběhovou linkou, komedující sci-fi s Japonskem na konci období Edo. Právě tenhle ten příběh mě nakonec udržel mnohem déle, než neustálé odkazování na jiné příběhy. Na 32. pozici je druhá série s apostrofem na konci, ale nebude žádný spoiler, že Gintama se objeví i později. O místo výš najdeme anime, které je i u nás v Česku velmi oblíbené. Violet Evergarden zaujala kde koho svým nádherným vizuálem z dílny léty ověřeného studia Kyoto Animation. Nabídla emotivní příběh o mladé vojačce, která dostane novou šanci spojovat lidi a objevovat svoje pocity ve světě bez války. K vyprávění bych rozhodně měl pár výtek, jakože bych třeba byl radši za plynulejší vývoj hlavní hrdinky, nebo že několik z těch příběhových linek bylo docela klišé. Na druhou stranu byla radost sledovat nové zpracování od mistrů legendárního studia. Na další dílo s podobnou úrovní animace si nejspíš ještě dlouho počkáme. Dostáváme se ke 30. pozici a také jednomu z mála anime na tomto seznamu, které jsem neviděl. Vím o něm jediné, že se jedná o kombinaci romantického příběhu a sportovních soutěží v tradiční japonské hře Karuta. Chihayafuru nikdy nepatřil mezi nejpopulárnější kousky, ale kdykoliv o něm slyším někoho mluvit, patří mezi jejich nejoblíbenější. Všechny tři sezóny jsou na západě také velmi dobře hodnocené, takže možná si příští rok doplním svoji neznalost. O nadvládě série Fate v Japonsku jsme si už říkali a tady nemám úplně moc co dodat. Na 29. místě najdeme první série Unlimited Blade Works z dílny studia Ufotable. Opět ukázka skvělé animace, o níž by si jiná akční anime mohla nechat jenom zdát. A nemějte strach, není to zdaleka poslední Fate na seznamu. Dále tu máme kousek, který na západě zjevně tak vysoce fanoušci nehodnotí. Ale osobně mám Hibike Euphonium vážně rád. Tak moc, až jsem si nechal hrdinku Kumiko Omae nakreslit i do finálních titulků svých videí. Příběh vypráví o členkách jednoho školního orchestru. Ten se několik ambiciozních jedinců rozhodne dotáhnout až na celostátní soutěž. Získané medaile ovšem nejsou tak důležité, hlavně se mi líbilo vyprávění o motivaci, jak se buduje touha se zlepšit a jak snaha dokáže být nakažlivá. Jestli někdo vidí korelaci mezi mými oblíbenými kousky a příběhy o inspiraci, ani bych se nedivil. Hibike Euphonium je dalším anime od studia Kyoto Animation na seznamu a není zdaleka poslední. O příčku výš najdeme první sérii parodického shonenu, o kterém jsme už mluvili. Nejdelší série Gintami se skoro 200 díly má sice hromadu špatných epizod, ale také habaděj památných momentů. Především byla ale radost sledovat autora, jak si budoval seriálu vlastní identitu těmi vážnějšími příběhy. Později byly ty vtipné i vážné díly docela šablonovité, v první sérii se ještě neměli šanci okoukat a proto je nejspíš hodnocena nejvýš. Shirobako jde popsat jednoduše, je to anime o tom, jak se dělá anime. A je tak dobře zvládnuté, že skuteční zaměstnanci anime průmyslu pouští Shirobako svým blízkým, aby jim přiblížili náplně jejich práce. Seriál je tedy docela dost idealizovaný, hrdinové vždy nakonec i přes nějaké kompromisy problémy vyřeší. V realitě by některé z těch událostí potopily celý projekt. Shirobako ovšem nechce být jenom suchý dokument, snaží se být i zábavné a pozitivní. V příběhu vzdává animační tým hold skutečným osobnostem anime průmyslu a pokouší se inspirovat další generaci tvůrců. Pokud by kohokoliv z vás zajímalo, jak se vaše oblíbená zábava tvoří, neexistuje žádný lepší úvod do světa animačního průmyslu, než právě Shirobako. Celá série je nahuštěná neskutečným množstvím informací a nejspíš bude zapotřebí si při sledování nějaké informace dohledávat. Ale názorně vás provede od prvního nápadu až do finálního vysílání. Příští dvě příčky asi žádného dlouhodobějšího fanouška anime nepřekvapí. Na 25. místě se vyjímá kultovní sci-fi seriál o lovcích odměn Cowboy Bebop. Epizody vyprávějí na první pohled samostatné příběhy, ve kterých se prolínají různé filmové i hudební žánry.
Postupně nám přitom tvoří obrázek o historii postav a jak každá z nich utíká před vlastní minulostí. Na západě Bebopa dokonce proslavil ikonický dubbing se Stevenem Blumem v hlavní roli, který je prostě... Just a humble bounty hunter, ma'am. Atmosféra Bebopa dokáže snadno přecházet mezi humorem a stylovými, vážně hustými ukázkami Spikeových schopností. Bylo by takřka nemožné něco jako Cowboye Bebopa vytvořit znova. A už vůbec by se to nepodařilo moderní vynucenou snahou cpat do každé druhé věty rádoby vtipnou hlášku. Ještě že se nikdo o nic podobného nepokoušel. Možná vás skoro až překvapí, že Fullmetal Alchemist Brotherhood najdeme takhle nízko. Je to totiž jedno z pouhých dvou anime na seznamu, kde se My Animalist i Anilist oba shodnou na umístění v top 10. Japonsko ale dobrodružství bratrů Elriku umístilo až na 24. pozici. Rozdíly skóre jsou ovšem v desetinných bodech. Podle mě je takhle vysoké umístění na všech žebříčcích v podstatě jenom ukázka toho, kolika lidem po celém světě se Fullmetal Alchemist líbí. Rozmanitý ansábl postav, kreativní superschopnosti a rozvinuté dějiny světa z mangy dali prostě Studio Bones perfektní základ. A díky jeho práci vznikl jeden z nejpamatnějších fantasy seriálů, které v anime najdeme. Sice ho nepovažuji za nejlepší seriál tohoto žánru ze všech, tam podle mě kraluje Hunter x Hunter, pořád mi Fullmetal Alchemist dává skvělou odpověď na to, když se mě někdo zeptá, jestli bych mu nepomohl pojmenovat psa. Jako jméno pro psa navrhnu Alexandr a jestli je to Fenka, pojmenujte ji Nina. Docela mě šokovalo, že trvalo takhle dlouho, než jsme se dostali k sérii Monogatari. Na 23. místě najdeme úvod do druhé série, která i podle mě patří z tohoto světa k těm nejlepším. Zatímco první série nám představila svět z pohledu poloupíra, který řešil různé fantastické problémy, druhá série všechno postavila na hlavu. Rozpitvala známé postavy a dala jim úplně nový rozměr. A to všechno s dialogy tak zábavnými a animací tak originální, že jenom málo co by se Monogatari dokázalo vyrovnat. Dodneška se hyhňám při pomyšlení na scénu, která začíná slovy, takže chceš být kreslířkou mangy? Kdo ví, ten ví. Navíc u mála haremovek se stane, že by se celá komunita takhle zjevně shodla na tom, že každá z holek je skvělou volbou. Dokonce každá z nich má svoje zboží a artbooky ve velkém množství, které dodneška není v problému v Akihabaře najít. Ze všech anime na seznamu má Monogatari také nejvíc pochybných prvků, většině lidí zjevně dokázali kvality všechno ostatní vyrovnat. Na pozici číslo 22 najdeme jedno z dalších anime, které jsem bohužel neviděl. Vypráví o setkání lidí žijících pod mořem s lidmi žijícími na pevnině. Za scénářem stojí Mari Okada, takže stejně jako její další díla, bude nejspíš tenhle seriál hlavně sázet na emoce. Její jméno možná neznáte, má ale na svědomí nespočet vztahovek, romantických komedií a emocionálních bomb. Nagino Asukara má pověst další z nich. Můžete tedy čekat anime podobné zmiňované Violet Evergarden, nebo třeba Clannadu, nebo Anohaně. Říkal jsem, že se k sérii Fate vrátíme a zrovna Fate Zero považuji za to nejlepší, co jsem z tohoto univerza viděl. Naplno totiž využilo potenciál příběhu, kde se setkávají důležité osobnosti dějin i mýtů. První série nám dala legendární scény jako Hostinu tří králů, kdy tři významní vládci světové historie rozebírají nad vínem svůj vlastní pohled na vládnutí. Režie seriálu možná občas trošičku pokulhávala, ale síla scénáře a významných momentů všechno přebyla. Právě Fate Zero mě také představilo práci studia Ufotable, které tehdy už pomalu vypilovávalo své dokonalé digitální efekty. Pokud se rozhodnete jakémukoli anime z této franšízy dát šanci, právě Fate Zero bych považoval za perfektní první volbu. Anime číslo 20 snad ani nemusím představovat. Titáni si už před nějakou dobou uzmuli pozici nejpopulárnější anime série na světě a před pár týdny celá série úspěšně skončila. Sám plánuju v blízké době zpracovat spoilerovou analýzu, takže svoje názory si nechám na ní. Bylo ale pro mě fascinující sledovat postupnou proměnu z popcornové zábavy v prakticky řečeno odmítnutí všeho, co seriál ze začátku tlačil. Mnoho diváků si tím odcizil, protože konec vyprávěl úplně jiný příběh než první díly. V Japonsku ale popularitu doprovázelo i vysoké skóre, takže na seznamu si dodnes drží první série tohleto místo.
Následující dvě příčky nám ukážou, jak rozdílný dokáže být vkus Japonců a západních diváků. Keion hromada lidí odepsala prostě jako roztomilé nic nedělání, a to včetně mě, když jsem ho v 16 viděl prvně. Jenže pak jsem se k němu vrátil ve 22 a do každé epizody jsem se zamiloval. Perfektně podle mě zachycuje středoškolský život a že hodnotné nemusí být jenom honit se za medailemi a vysokými výsledky, jak to bývá ve sportovních anime. Naopak reflektuje Keion fakt, že pro většinu lidí bude v tomhle věku nejdůležitější trávit čas s vlastními vrstevníky. Proto se taky Keion stal v Japonsku neuvěřitelně populární. A to jak u běžných fanoušků podobných seriálů, tak u nespočtu holek ve věku hlavních hrdinek. Upřímně totiž odráží jejich život mnohem lépe, než většina anime, které svým úspěchem inspiroval. Největší rozdíl mezi západními a východními diváky najdeme u Toaru Kagaku no Railgun. Na Anilistu se tenhle seriál umístil tak nízko, že žádnou pozici ani neukazuje. Pro Japonce se však tato série stala fenoménem a mě už taky lidé pár let nahánějí, abych se do ní pustil. Původně se jedná o spin-off série Toaru Majutsu no Index, zasazená do světa lidí se superschopnostmi inspirovanými vědou i magií. Fanoušci mi říkají, že nejzajímavější na celé sérii je to, kolik postav má naprosto šíleně přesílené superschopnosti. Ale místo toho, aby je autor omezil předem danými pravidly, se je rozhodl limitovat představivostí postav a co dokážou vymyslet, jak vlastně by se ty věci daly aplikovat. Sám se ovšem na Railgun teprve chystám, takže mě můžete když tak seřvat v komentářích za to, že jsem ho popsal špatně. My jdeme dál. Teď nás čeká několik seriálů, které si dávají za cíl zatáhat nás za sedíčko. V Angel Beats počítejte s tím, že všichni umřou. To není spoiler, odehrává se totiž v posmrtném světě. Každý z hrdinů se po své smrti probudí v jakési záhadné škole, kde je hromada dalších zemřelých středoškoláků. Hlavní hrdina se stane součástí organizace známé jako Posmrtná válečná fronta, ale není to žádná akční zabíječka. Ústředním tématem je smíření se se smrtí, splnění si snů a přání, prostě všechno, co jsme během života nestihli. Příběhově sice tohle anime ke konci dost kulhá, ale většina seriálu dokáže být docela zábavná kombinace. A to situací, kdy v jednu chvíli brečíte smíchy a hnedka na to smutkem. Naposledy jsem ovšem Angel Beats viděl před zhruba 10 lety. Bůh ví, jak by dneska obstálo. U smrti ještě nějakou dobu zůstaneme a znova se s ní hrdinové musí vyrovnávat. Anohana je příběh o skupině kamarádů, které v dětství zemřela jejich společná kamarádka. O mnoho let později se však před jedním z nich zjevila jako duch a my postupně poznáváme, co se za tu dobu s každým členem party stalo, co s nimi udělala léta a hlavně jak celou skupinu změnilo úmrtí jejich kamarádky. Opět se jedná o anime se scénářem od Mari Okady, takže spoléhá hlavně na emoce a vztahy. Úplně nečekejte solidně sestavený příběh, kde vám všechno logicky zapadne. Záleží vyloženě na tom, jestli se dokážete dostat na podobnou vlnu emocí. Anohana je dokonce z nemalé části autobiografická, odehrává se v Okadině rodném městě. Nezmiňuji ovšem Okadu jenom, abych flexil, že jsem četl její životopis. Ona psala totiž scénář i dalšího anime na žebříčku. Tentokrát ovšem jenom úspěšně zadaptovala populární sérii novel jménem Toradora. Animované zpracování je už roky jedním z nejoblíbenějších romantických anime všech dob. A podle mě je to díky práci se stereotypy. Každá z postav je ze začátku představená jako zdánlivě jednotvárná. Hlavní hrdinka Taiga byla roky uváděná jako klasický příklad takzvané tsundere. Postupem příběhu ale zjišťujeme, že se za těmi postavami skrývá mnohem víc a že mají jasný důvod chovat se zdánlivě stereotypními způsoby. Což Toradoře dává jasnou výhodu nad mnohými anime, které se s podobnými detaily netrápily. Proto se ani nestydím přiznat, že mi u ní před lety ukáplo pár slz. Příští dvě anime na seznamu vysoce hodnotí všechny tři komunity. Sangatsu no Lion už roky doporučuju navzdory pomalému rozjezdu, protože jeho druhá série je jedno z nejlépe napsaných dramat, jaká jsem kdy viděl. Nejlépe ho podle mě definuje slovní spojení nekompromisní soucit. V příběhu o šikaně nakonec autorka rozvine charakter všech postav natolik, že soucítíte s každou z nich. S obětí, trýznitelem, přihlížejícími, dokonce i s učitelkou, která zjevnou šikanu přehlížela.
Seriál opakovaně mění úhel pohledu, aby ukázal specifické životní překážky každé postavy. Přitom autorce nechybí vzdělání ve společenských tématech, ze kterých ve druhé sérii čerpá. Není to ovšem jenom levná snaha rozbrečet diváka, seriál vás díky své znalosti dokáže i poučit, jak obtížné dokáže být vyřešit i tak zjevný problém, jako zmiňovanou šikanu. Nešťastnou třináctku zastupuje údajně nejlepší politické anime, jaké kdy vzniklo. Legendární kousek známý jako Legend of Galactic Heroes. Říkám údajně nejlepší, protože bez jakéhokoliv přehánění tohle je můj největší rest na tomto seznamu. Ani Kore i My Animalist se shodli na jeho neuvěřitelné kvalitě a Animalistu dokonce v tuhle chvíli kraluje. Už roky slyším na tento seriál jenom chválu a jak dokázal lidem změnit pohled na anime jako médium. Nezbývá nic jiného, než si na něj příští rok konečně udělat čas. Na 12. místě se umístila jediná třetí série na seznamu. Aria the Origination patří mezi pohodová anime, ve kterých se příliš neděje, ale jsou úžasná k odpočinku po náročném dni v práci. Příběhy gondoliérek v Nových Benátkách jsem takhle daleko nedokoukal, ale každá část franšízy se na všech webech umístila docela vysoko. Takže pokud hledáte něco rozjímavého, s pomalou atmosférou a krásnými pozadími, i tohle může být volba. Těsně pod top desítkou najdeme pokračování Hibike Euphonium, o kterém jsme už dneska mluvili, takže se nebudu opakovat. Jenom řeknu, souhlasím, druhá série je lepší. Nejraději z této franšízy mám tedy film Listo Aoi Tori, který adaptuje jeden z příběhů druhé série z dost unikátního úhlu pohledu, ale i v původním seriálu je tahle příběhová linka super. Vrchní desítku nám začíná druhá série snad nejznámější kyberpunkové série původem z Japonska. Na rozdíl od dalších pokračování, Ghost in the Shell Standalone Complex jako jeden z mála dokázal víc než uspokojivě navázat na kultovní filmy. Ve Standalone Complex vás čekají promyšlená vyšetřování speciální jednotky, která má nestylosti hackery a jejich zločiny. Jako mnoho kvalitních sci-fi dokázalo i tohle mnohdy až děsivě předpovědět budoucnost a taky poukázat na to, jak tenká dokáže být v budoucnu hranice mezi člověkem a robotem. Devítku si uzmlo další pokračování, druhá série Fate Zero. Je posledním Fatem na seznamu a pro mě jenom potvrzením toho, že právě tahle část franšízy je brána jako nejkvalitnější. Musel bych spoilovat, abych ji nějak dozebíral dál, takže se posuneme k dalšímu anime. Na 8. místě máme další kousek, který se svým divákům pokouší roztrhat srdce na kusy. Vyprávění o mladém pianistovi a jeho životním setkání s jednou houslistkou jménem Shigatsuba Kimino Uso. Ona houslistka hrdinovi pomůže překonat mentální blok způsobený temným dětstvím a ty pocity časem přerostou v něco většího. U nás dokonce vychází v manga podobě pod názvem Tvá dubnová lež. Příběh je sice dost předvídatelný, podobných jsme měli na tomhle seznamu Habaděj. Pro Japonce ovšem zjevně zpracováním dokázal ostatní překonat a umístil se takhle vysoko. Osobně moc fanda nejsem, nechápu, proč se anime snaží zároveň čerpat drama z domácího násilí a pak každý vtip založí na tom, že kamarádi hlavního hrdinu mlátí. Nutno říct, jsem v menšině a tohle není můj seznam. Šťastnou sedmu zabírá první série anime Ghost in the Shell Standalone Complex, o kterém jsem mluvil asi před minutou, takže se nebudu opakovat. Ale ano, opravdu je tak kvalitní, že v top 10 se najdeme obě části téhle série. A víte, co je podle Japonců ještě lepší než legendární kyberpunková záležitost? No, druhá série Keionu. Přesně tak, anime zachycující poslední ročník pěti dívek z hudebního kroužku. Upřímně mě ovšem atmosféra finálního roku na střední chytla mnohem více, než jsem sám čekal. Jako mnoho lidí jsem tehdy po maturitě poprvé přišel o místo, kam jsem chodil každý den po několik let. Dopad na svůj život jsem si přitom uvědomil až po posledních zkouškách. Keion dokázal ve druhé sérii ukázat skupinu dívek, která si ze všeho nejvíc užívá přítomnost a sama si přitom není toho vědoma. Manga ještě pokračovala na univerzitu, ale anime se moudře rozhodlo zakončit příběh tam, kde to emočně dávalo smysl. Možná mi to lidé, na rozdíl od Ghost in the Shell, nebudou u seriálu o blbnutí bandy roztomilých holek věřit,
Ale ke Keionu jsem se v průběhu let vrátil několikrát a vždycky si našel něco nového. Dostáváme se do nejvyšší pětky a tu začíná seriál známý snad každému dlouhodobějšímu fanouškovi anime. Code Geass je upřímně řečeno geniální ve své naprosté stupiditě. Příběh o odboji proti Británii okupující Japonsko se sice na první pohled pokouší působit jako promyšlená strategická hra, kde kdo mi ho dokonce přirovnával k Death Note. Osobně jsem si ale nejvíc užil, jak s každým dílem stupňuje jeden šílený plán na druhý. Zas a znova tenhle seriál bořil moje očekávání tím, jak každý díl dokázal být ještě hloupější a bláznivější a přitom se zdánlivě pokoušel působit seriálozně. Nebude žádný spoiler, že u Code Geass se ještě za chviličku zastavíme. Po necelých 20 příčkách se vracíme k sérii Monogatari, a to úplně první části franšízy. Studio Shaft tehdy přišlo na to, že adaptace novel Nishio Ishina doslova tisknou peníze. Jeho schopnost psát poutavé dialogy spolu s vizuální originalitou Shaftu završil perfektní výběr waifu. Ještě jsem se pořád nevzpamatoval z toho, co s mým 19-letým mozkem udělala postava Senjo Gary Hitagi. Příběh se točí kolem poloupíra, který pomáhá dívkám ze svého okolí s různými nadpřirozenými jevy. Jednou se snad dostanu k samostatnému videu na tuhle sérii, ale teďka už je na řadě vrchní trojka. Bronzovou medaili si sebral můj poslední rest z celého seznamu. Původní Klanat jsem sice viděl, opět se jedná o seriál jako Angel Beats nebo Charlotte. Dokonce je psal stejný člověk, u kterého je moc dobře známo, jak sází na emoce. Já jsem ale osobně z Klanadu nějak unešený nebyl, takže jsem se ani nekoukal na druhou sérii. Zjevně jsem nebyl sám, protože i od fanoušků Afterstory jsem slyšel, že teprve druhá série je opravdu chytla. Že má smysl prokousat se průměrnějším Klanadem, aby se člověk dostal k Afterstory. Tenhle názor odráží i hodnocení, protože druhá série je na všech třech webech výrazně lépe hodnocená než první. Takže snad si na ní někdy najdu čas, i když by to bylo potřeba připomenout asi od začátku. Na stříbrné příčce najdeme pokračování Code Geass. Další stupňování šíleností v hávu geniálních plánů. Kdo si myslel, že ten seriál nemůže jít se svou nápaditostí ještě výš, tak ho každý další díl vyvedl z omylu. A to původně měl Code Geass být jenom anime, které vzniklo na propagaci fast foodu. Jak já miluju kreativní svobodu. Na samotném vrcholku se nachází jediné anime, které do top desítky umístily všechny tři komunity. Steins Gate je perfektní zachycení tehdejší kultury fandů anime v Akihabaře, ale ze začátku moc jako legendární anime nepůsobí. Místy dokonce krapet nudný až cringe, jenže jací fandové anime nejsou. V polovině se ale najednou celý seriál zlomí a z pohodové vtipné série se stane thriller s perfektním spádem. Každá informace z první poloviny najednou nabere úplně jiný význam a hrdina musí opakovaně cestovat časem, aby si zaručil nejlepší časovou linku. Třešničkou na dortu je právě neskutečně zábavný hlavní hrdina, který svým originálním hláškováním baví po celou sérii. Scénarista původní vizuální novely se po Steins Gate několikrát znova pokoušel vytvořit takhle dobrý thriller, žádná z jeho anime adaptací však nikdy nedosáhla stejné zábavnosti a spádu jako původní Steins Gate. Nedokázal to ani tím zbytečným spin-offem jménem Steins Gate Zero. Na druhou stranu právě ten ukázal, co všechno tak dobře fungovalo na původní sérii, která je právě teď mezi Japonci nejlépe hodnocené anime všech dob. A tohle je konec seznamu. Jestli se vám video líbilo, můžete odkazy v popisku podpořit z nich dalších a přidat se k mým pleškám a patronům na obrazovce. I z nich jmenovitě děkuju Majkovi, Michalovi R., Hinsovi, Pizbovi, Davidovi, Filipu Sikorovi, Filipovi 1021, Wanderfoxovi, Samuel Stiakimu, Františku Švehlovi, Akegarasovi, Divokému Volnému, Lon Ordealovi, Neferpito, Vajtronovi a Jakubu Ohnoutkovi. Uvidíme se příští týden u dalšího videa.